4.10.2023 proběhlo představení změn, jenž má přinést Season of the Blood do Diablo 4. Společně jsme ji sledovali a celý dvouhodinový záznam s českým překladem je dostupný živě na mém kanálu. V dnešním videu si shrneme ty nejdůležitější body, jenž nám byly představeny. Téma sezóny je krev, konkrétně tedy upíři, akolité a kultisti, kteří po ní jdou a rozsévají zlo v oblastech světa Sanctuary, v čele s hlavním supervampírem Lordem Zirsem. Typické je, že čeho se upíři dotknou, to vysají nebo promění na jednoho z nich a tento osud potkal i řadu hrdinů, kteří se podvolili vůli temného pána a vyrazili do světa páchat zlo. Nakažen je i hráč, jen však disponuje odolností proti vůli Zirse a tak si může vesele používat vampirické síly, čehož si brzy všimne skupina lovců upírů v čele s mladou lovkyní Eris, jenž nutně potřebuje pomoci při likvidaci temného pána a jeho minionů, což se ale ukáže jako skvělý způsob pro zvýšení naší síly. Že už jste zápletku někde slyšeli? No, ona totiž celkem kopíruje myšlenku první sezóny a konec konců to samé se děje i s přeskinovanými monstry, které disponují alespoň novými útoky. Nezoufejte však, to hlavní teprve přichází. Sezónní mechanika přichází s novým UI, ve kterém hráč najde krvavý oltář. Ten je potřeba naplňovat krví, respektive novým materiálem zvaným Potent Blood, získávaným ze zabíjení vampirických minionů. Investice krve do oltáře odemkne hráči možnost získat náhodnou vampirickou sílu. Ty se dají krom toho získávat také v sezónním questu či z nového eventu Blood Harvest, jenže novým global eventem typu Helltide, ke kterému se dostaneme později. Odemknuté vampirické síly můžete dále vylepšovat až na třetí úroveň a současně si vybavit až 5 z nich do takzvaných loadoutů. Vampirických sil je hromada, rozdělují se do slabších a silnějších. Slabší spíše upravují statistiky hráče, zatímco ty silnější představují aktivnější schopnosti, jako vyvolání krvavého bazénku při použití channeling kouzel nebo proměnu na hejno netopíru při použití dvou úskoků. Celý seznam schopností vidíte právě na obrazovce. Síly však mají specifické podmínky pro aktivaci. Zde do hry přichází Pact Armor. Najetím na vampirickou sílu totiž zjistíte, jaká je cena za aktivaci této síly, vyjádřená řadou symbolů, jenž se nazývají právě pakty. Paktů jsou tři typy. Ferocity, Divinity a Eternity. Objevit se mohou na brnění, kalhotech, rukavicích, botách či helmě, v různém náhodném počtu. Pokud vampirická síla vyžaduje například jeden pakt ze všech tří kategorií a vy máte předmět, jenž má všechny tři pakty, alespoň jednakrát, tak je síla aktivní. Ne vždy se ale poštěstí mít ten správný armor, no a tak bude potřeba dvou nových consumable předmětů a to jsou takzvané standalone pakty, jenž jsou samostatné pakty, které můžete připnout na libovolné brnění v podobě takových odznáčků a potom cleansing acid, což umožňuje pakty jednotlivých kategorií z brnění naopak odebrat. Předměty tohoto typu hráč nalezne z vampirických monster, Blood Harvest eventů, Seasonal Journey, Rakví či Blood Seekerů, jenž jsou takové nové elitní monstra v podobě hrdinů jako vy, kteří však neodolali volání Lorda Zirse a připojili se na temnou stranu. Ti fungují podobně jako Butcher a kdekoliv ve světě či v dungeonech budou rozpoutávat nečekané peklo. Vampirických sil bude 22 a bude čistě na vás, jak si loadout připravíte. Všechny klasy totiž mohou vybavit všechny síly. Mimo jiné dostane hráč také přístup k nové síle, jen se nazývá vampirická kletba. Zabíjení monster bude ukládat hráči duše těchto nešťastníků a po použití defenzivních či úskočných spelů hráč automaticky duše vypustí v salvě před sebou, což je velice dobré pro rychlé čištění dungeonů. Blood Harvest je nový globální sezónní event typu Helltide, dostupný od levelu 1, jenž postihne v pravidelném intervalu jednu z 5 oblastí Sanctuary. Stejně jako v Helltideu se v něm spawnují specifická monstra, materiály, eventy a představuje výzvu pro hráče. Monstra v oblasti mají ale také svůj cíl a to je zajmout co nejvíce lidí pro Lorda Zirse. Za jejichž osvobození však dostane hráč reputaci, jenž může využít v okolních městech u úkolových tabulí na odemknutí lepších a lepších odměn. Důležitou surovinou však budou také Blood Lures, neboli návnady, jenž hráč může použít u speciálních fontán v oblastech, které po aktivaci přilákají placíkry, kteří jsou skvělým zdrojem potentní krve, jenže hráč potřebuje na vylepšování vampirických sil.
V oblastech se budou také nacházet uzamčené klece, které půjdou nově otevřít pomocí Seeker klíčů, jimiž se standardně otevíraly Seeker truhly už v předchozích sezónách a ze kterých nově bude padat paktovní zbroj a potentní krev. Z nejhlubších zákoutí pekel se do světa Sanctuary konečně vydrápali i nějací ty bosové, kteří budou nově představovat skvělý endgame content pro farmění specifických unique itemů, no a to včetně Uber Uniques, no ale i řady unikátních kosmetiků. Farmění bosů však nebude jen tak a každý z pěti bude vyžadovat sběr unikátních vyvolávacích předmětů, které jsou nově striktně navázány na jednotlivé endgame mechaniky. Každý boss bude navíc navázán na specifický element, jako například Duriel na jed a kvůli tomu byly předělány i rezisty, o čem se však dozvíme více až 10. října, takže si rozhodně nahoďte odběros, ať vám tenhle ten další stream a video neuteče. Prvním bossem, o kterém se budeme bavit, je Grigoire, The Galvanic Saint, jehož hráč může potkat už na týru 3 a později na týru 4 v silnější variantě. Pro jeho vyvolání bude potřeba nazbírat dostatečné množství Living Steel materiálu z Tortured Offeringů, které můžete najít v Helltide eventech. Zde vidíte například také Mounta, jenž se také dá dropnout právě z tohoto bosse. Druhým bosem je navrátilec z první sezóny a konkrétně se jedná o Echo of Varshan, taktéž dostupný na týru 3 a na týru 4 v silnější variantě. Vyvolání Varshana bude vyžadovat části těla Varshana a jeho srdce, jenž bude hráč moci získávat za dokončování úkolů z Tree of Whispers. Po složení můžeme bose vyvolat. The Beast in the Ice, dostupný na týru 4 po dokončení Nightmare Dungeonu týru 30, ze kterých musíte sbírat materiál Distilled Fear a poté z nich vyrobit u okultisty speciální sigil. Darkmaster, dostupný na týru 4, bude echo varianta Lorda Zirse a na vyvolání budeme potřebovat Exquisite Blood z World Bossů a Legion Eventů. Krom ukázaných kosmetiků bude mít každý boss svoje unikátní itemy, které padají jenom z něj. No a posledním a tím nejlepším bosem je Echo of Duriel. Na jeho vyvolání musíme získat Musuk Slick X a Shards of Agony po poražení Grigoira a Varshana, takže těch předchozích dvou bosů. Duriel je jediný boss, ze kterého je šance na drop Uber Unique itemů, které navíc vždycky spadnou kepnuté na 920 item power. Ano, slyšíte dobře. Item power byl navýšen o 100 bodů a je velmi málo šancí, jak 900 plus item power předměty získat. Nově však bude item power navázaný na level monster a čím větší level monster budete likvidovat, tím větší šance je na item power. Nightmare dungeony tedy konečně mají důvod chodit a tier 100 Nightmare dungeonu zhruba odpovídá 920 item power itemů, respektive otevírá šanci na jejich drop. Myslím si, že vývojáři říkali, že plus 1 level nad stovku znamená nějak plus 2 item power, nebo takový nějaký poměr. Legion eventy budou nově každých 25 minut z původních 30 minut a oznámení bude o 5 minut dříve. World bossové budou každé 3,5 hodiny z původních 6 hodin a oznámení bude o hodinu před začátkem. Zlato a zkušenosti jsou navýšeny z Helltide Beren a odměn z Tree of Whispers. Tree of Whispers dostal obrovský update obecně, vyplatí se dělat na všech týrech kvůli masivnímu zvýšení zlata, zkušeností, farmění částí Varshana a především tomu, že předměty z caches mají až o 20 plus více item power než ty nalezené v obyčejném světě. Stejně tak to budou mít i předměty z Beden Helltideu, no a navíc ještě sigily z Beden z Tree of Whispers případně z Helltideu budou mít nově vždy plus 5 level od vaší nejvyšší pročištěné úrovně Nightmareu. Helltide bedny mají nově ikonky podle druhu equipmentu, jenž nabízí, Whispers bedny mají striktnější dropy pro typ předmětu, jenž si vyberete. Celkové zrychlení expení je až o 40% na level 100, hlavně od monster po levelu 50+. Incensis neboli kadidla nově dávají bonus do zisku zkušeností a nezmizí po smrti. Zvýšení bonusu XP z elixíru, nevím přesně o kolik procent. Bonusy do XPček jsou nově multiplikativní a ne aditivní, tohleto je masivní změna, obecně bude strašně velký nárůst bonusu do XPček. Sigily nově teleportují přímo do Nightmareu a ne před něj, takže se vyhnete dvojitému načítání. Některé dungeony jsou zjednodušeny jenom na jeden požadavek porazit bosse.
Upraveny byly také afixy monster, jako například Backstabbers, jenž nově na hráče budou aplikovat vulnerabilitu v bonusovém poškození podle úrovně monster. Stejně tak to bude fungovat i u afixu obrana monster proti kritickým úderům, kdy čím větší level monstra bude, tím více se tomu bude bránit. Deadpools nově nebude na monstrech, které po smrti automaticky vybuchují, aby předešly dvojitým hrozbám. Lightning Storm se nově bude aktivovat jen když hráč poběží jeho směrem a jenom když bude v boji. Drifting Shade Sigil má redukované trvání oslepení a prodloužený respawn efektů těch bazénků, který vás následují. Několik dungeonů bylo předěláno včetně patternu a objektivů, zrychlení exponing glyfů, NPC v dungeonech eventech nebudou tak snadné na zabití, gemy se nově vyrábí z materiálů, jenž padají z monster a gemy po výrobě pak fungují jako dřív, ale jdou potom i klidně rozložit zpět na materiál, takže nezaberou tolik místa a respektive tato změna si myslím, že je opravdu dobrá, protože si vyrobíte jenom ty gemy, které budete potřebovat. Scroll of Escape na hardcoreu se automaticky aktivuje po detekci ztráty připojení k serveru. Renown se aplikuje automaticky na nové postavy a není potřeba dělat ho znova, včetně všech odměn. Předměty lze nově označit jako oblíbené a poté nejdou rozbít ani prodat. S koncem sezóny dostaneme také dva nové charakter sloty. Převedené postavy po konci sezóny budou mít v Eternalu dočasné nové taby do stashů, v truhle, ze kterých si půjdete věci jenom odebírat a nepůjde do nich nic dávat, takže nepřijdete o žádné věci po převedení postav. Mounti jsou nově rychlejší o 15%, lze je rychleji vyvolávat po zhození monstry nebo po vlastním sesnutí zhruba o 50% ve všech případech. Zrychlení mountů navíc nově trvá o 50% déle a lze s nimi prorážet barikády. To je takový to nitro. Navíc mounti budou přeskakovat lépe rokle a menší překážky. Celkově by se taky neměli tolik zasekávat. Přibylo nám také tlačítko pro automatickou chůzi. Upravené města jsou také velkým tématem. I každému důležitému obchodníkovi byla přiřazena bedna, takže de facto všude budou bedny. Gamble obchodníci byli navíc přesunuti blíže k portálům ve městech. No a v blízkosti Trio Whispers přibyl nový obchodník, respektive okultista. Více portálů bude otevřeno po skipnutí kampaně, a to z 5 na 10, takže budete v každé oblasti na začátku sezóny začínat s 2 portály. Předměty lze nově řadit podle typu, rarity anebo čistě pomocí vyhledávače, který reaguje na libovolná slova, jenž předměty obsahují, včetně legendárních sil v nich. Tohle je za mě asi nejlepší změna, která do hry přišla, protože konečně si budete moci strávit méně času hledáním zbytečných předmětů a vyfiltrujete si jenom to, co budete potřebovat. Přidávají nám také streamer mod pro skrytí osobních údajů. Minimapa nově bude více zoomovat a budete moci zabrat větší prostě prostor, takže třeba uvidíte celý pattern dungeonu. Combat čísla pro efekty jako Vulnerable, Fortified a podobně lze nově skrýt. Zlepšená vizibilita pastí a kouzel bossů. Krom všech těchto zajímavých změn je také potřeba říci, že hra přichází nově na Steam a je potřeba si ji koupit znovu, pokud chcete ji hrát na Steamu, nemusíte si ji ale samozřejmě kupovat, no a všechno by se mělo přenést, včetně postupu a cross progression, můžete samozřejmě hrát i s kamarády na Battle.netu nebo na PlayStationu. Nová sezóna vychází přesně s koncem první sezóny, ve stejný den. Víme, že to bude začínat zhruba v 19.00 17. října 2023, hnedka prostě jak skončí sezóna, nejspíš tam bude nějaký velký update, takže se připravte na nervy, protože nevěřím tomu, že to půjde úplně 100%. Důležité také je, že další stejně velká porce změn, které jsme si dneska už vyčetli, se na nás chystá ještě 10.10. týden před spuštěním v dalším Campfire chatu, jen si opět budeme streamovat na mém kanálu a měli bychom se dozvědět informace ohledně předělání rezistů, fungování poškození či balance postav. A teď se pojďme podívat na moje hodnocení. Upřímně, moje očekávání nebylo velké a samostatné téma těch vampírů mě ani moc neuchvátilo. I tak jsem ale nadšený a řeknu vám proč. Hra se hýbe dobrým směrem a mění core mechaniky, což je přesně to, co na hře byl problém. Target farming předmětů je krokem a klíčem k budoucímu rozmachu endgame potenciálu hry a motivace hru hrát i dál na těch vyšších úrovních. A podle vývojářů dokonce odemyká šanci se zamyslet na přivedením nových druhů předmětů, takže možná nějaký setovky, mrk, ještě nevíme. Filtrování předmětů je další masivní změna, která zrychlí o 70% čas nad probíráním zbytečných předmětů, zase obrovská změna.
předělání rezistů a poškození povede k zajímavějším buildům a diverzním možnostem nejet postavu typu druid prostě jenom na kritický poškození, ale jít jí nějak logicky třeba najet nebo na summoning a bude to stejně užitečný, jako kdybych to jel na crit. Ale o tomhle tom se dozvíme více toho 10.10. Bossové jsou nově dobrá výzva a další prostě endgame věc. Zaměření se na tu endgame a zrychlení času se tam dostat, to je taky důležitý point, který vnímám teďka s tímhletím updatem. Všechny tyhle ty body a spousta dalších, jenž ne přímo souvisí s tématem sezóny, jsou právě tou odměnou a tím, na co jsem čekal. Ale i v sezónním obsahu vidím potenciál, jako například zjevný potenciál přidávání nových možností, jak postavu vyvíjet, protože si můžete všimnout, že určitě není problém udělat kompletně novou mechaniku, nový UI, nějaký krvavý oltář, takže si myslím, že do hry toho může přijít opravdu ještě hodně. Není to samozřejmě perfektní, ale je to něco a je potřeba si říct, že máme před sebou ještě více jak polovinu informací nedostupnou a o řadě věcí se jedná, jako například o loadoutech předmětů, jen si hráč bude v budoucnu moci ukládat, nebo žebříčky, které mají přijít už v lednu, takže docela dobré. Mrzí mě, že řada věcí se neřeší. Mrzí mě, že nemáme info o setovkách úplně, nemáme info o větších stažkách a že není žádná snaha posílit funkce guild či party finderu. Což jsou zrovna věci, které pokládám jako základ multiplayerových her. Po dnešním updateu však musím říci, že věci se hýbou. Vývojáři doručili obsah, jen jsme chtěli. Ne všechen, samozřejmě, ale po dnešku věřím, že tlak komunity dokáže hru dostat tam, kde ji chceme. Diablo si zachovává temnotu, zachovává si styl a ucházející komunikaci vývojářů a snahu hru změnit. Řadu hráčů ale zklame, a to si řekněme na rovinu. Monstra jsou přeskinovaná a cash shop je i tak narvaný kosmetiky, které jsou naprosto vyleštěný a nejlepší a už nezbyl čas udělat nový zajímavý monstra. Obtížnost hry se tak asi dost zjednoduší a řadě hráčů to taky nebude pochuti. Celkový čas u hry se možná zmenší a to taky nebudou lidi chtít, jenomže na druhou stranu zase třeba ty ostatní lidi budou mít šanci se dostat na tu 100 úroveň a zažít ten endgameový content, což předtím třeba nezvládli, protože to expansion trvalo strašně dlouho. Budu rád, když mi napíšete i svůj názor a ještě radši, když zanecháte odběr na mém kanálu, kde každý den něco vychází a už teď tu najdete tutoriál na vše, co se Diabla 4 týče. Mějte se skvěle a vidíme se v Sanctuary.